Oba dva vyrovnaní soupeři. Czech se zapsal do historie českého MMA jako první Čech, který bojoval na medaily na mistrovství světa v MMA. Je to komplexní bojovník, který si dokáže poradit jak s postojářem, tak i se zemařem. No a příhodou vyrovnal taky dokonce, jak jsem se dozvěděl, že je solárku. 4 vítězství, 5 porážek, trenérem je Attila Vek. Dámy a pánové, roky modrý Michal. Celkem má 5 profi zápasů, 4 vítězství, 1 porážka. Trenéři jsou Martin Karajvanov a Martin Burko. Na Bebanové v červení, Jan Čejčej Gottvald. Refrýtum zápasu. Thank you.
Nebuď drého! Thank you.
zápasu se přidul na body